Markéto, ahoj, já tě vítám u nás jako ve studiu 27, i když jsme vlastně u tebe v terapeutické místnosti, takže bys vlastně mohla přivítat spíš ty nás. A my jsme se seznámili nebo poznali při příležitosti vystoupení Gábora Maté v Praze, který si pořádala. A vlastně chtěl jsem se zeptat, jak ses v životě jakoby dostala vůbec tam, kde teď jsi, k tomu, že děláš terapie, k tomu, že vlastně si součástí, nebo děláš ten výcvik jakoby v tom dotazování soucitným, jsem se dozvěděl, že se to překládá. Jak se to vlastně stalo? Kde byl ten bod obratu? Mm-hmm. Tak já děkuji za pozvání a vítám vás teda v Maitreji u sebe v terapeutické místnosti. A jak jsem se k tomu dostala? Není to tak dávno, před, dejme tomu, 7-8 lety se mi začaly otevírat nové možnosti v životě. A teď nemyslím vůbec v tom vnějším světě, ale uvnitř mě začala jsem se probouzet k nějakému vědomému životu. Najednou jsem nazřela, jaký průser byl celý můj život do té doby. A že to tak nemuselo být třeba. Že se dá žít i jinak, že se dá život prožívat v radosti, v lehkosti, v tvořivosti. A začala jsem chodit na různé akce. A tak jsem přišla zrovna tady do Maitreji na terapeutický výcvik Nukuna, to je Dan, který je psychoterapeut a zároveň je psycholog, psychoterapeut a zároveň duchovní učitel. A on vyvinul něco, čemu se říká neduální terapie, která je založená na východních filozofiích. Mm-hmm. A mně se to hrozně líbilo a hrozně mi to pomáhalo a uvědomila jsem si, jak je vlastně důležitý prožívat emoce, což jsem do té doby vlastně nevěděla. Protože prožívání emocí jsem si zakázala už někdy ve velmi raném dětství, k čemuž jsem dospěla až později. Čím vlastně teda spočívá to neduální terapie? Neduální proto, že je založená na učení, kterému se říká advaita, nebo taky nedvojnost. A je to vlastně jedna z odnoží jogové filozofie, taková hodně velká, rychlá zkratka k procitnutí, k osvícení. Já to vůbec jako netvrdím o sobě, že jsem nějak osvícená. Ale je to o pochopení toho, jak ta dualita je vlastně jenom iluze, ve které žijeme, a přibližování se k jednotě se sebou a se vším, co je kolem nás. Jo, děkuju. Ty jsi říkala, že jsi vlastně neměla přístup k emocím, že jsi jakoby vlastně nahlídla ten svůj život jako neuspokojivě zpětně a že jsi o tom předtím ani nevěděla. To mě zajímalo, co to vlastně znamená, že člověk nemá přístup ke svým emocím, pocitům nebo... To je důsledek traumatu. Když je v dětství to prožívání tak bolestivý, tak nesnesitelný, kolem toho malého dítěte se děje něco hroznýho a ono prožívá fakt velkou bolest, tak se prostě od té bolesti odpojí a potlačí všechny emoce, které by mohly ohrozit vztah s těma pečujícíma osobama. A to je přesně to, co se mi stalo. A to trauma je velmi rozšířený. To vůbec neznamená, že jsem něčím výjimečná. A co pak v mém případě, co vlastně místo těch emocí, místo toho zdravého prožívání radosti, smutku, vzteku, žalu, co zbylo? Zbyla taková jako prázdnota, tupá bolest, pocit studu, pocit viny, a to byla moje deprese. Já jsem vlastně celý dospělý život žila s depresí, snědla jsem vagóny prášku, zalejvala jsem to mocně alkoholem, několikrát jsem se léčila, vždycky, když mi začalo být líp, tak jsem zrecidivovala. A teprve pak, až když jsem se začala probouzet a setkávat se s těma různýma učeníma a učila jsem se
propojovat se znova sama se sebou, tak jsem zjistila, tak mi to začalo všechno zapadat do sebe a dávat smysl, že nemusím být tak, jak jsem, že se s tím nemusím identifikovat, že nejsem nějaký vadnej kousek, který prostě nedokáže překonat ty svoje slabosti, tu depresi a tu závislost. Jasně. A že prostě pod slupkou je to pravý, to, čemu Gábor říká true, genuine, authentic self, opravdový, přirozený, zdravý já. A s tím se tak jako propojuju a je to fajn. Já jsem tohle jako posílil u sebe, že prostě nemám do té míry kontakt se sebou, že klidně třeba piju, na to, jak si nevěřím, že piju třeba zkažený džus nebo 7 dní starý kafe a vlastně neuvěřím tomu, že říkám nějaký divný kafe, ale místo, abych se tím zařídil, prostě ho vylil, tak prostě říkám, no tak asi se mi něco zdá, jo. Prostě takový právě přemýšlím, jak vlastně, když už se tohle stane, že v dětství je teda fakt nějaký takový velký problém a člověk se takhle odpojí, je vlastně postupně hledat tu cestu zpátky, no jestli to asi vlastně je něco, co ty absolvuješ v rámci třeba výcviku a takových věcí. Já teď absolvuju výcvik soucitného dotazování, Compassionate Inquiry, což je terapeutický přístup právě Gábora Maté. A ten je právě o tom soucitně, empaticky, v bezpečném prostředí, vlastně v bezpečném vztahu, vést lidi k tomu, aby znova nalézali svoji celistvost, aby odhalili, co se to dělo v životě, kde vznikly podvědomí vzorce, podvědomá dynamika, ze který oni nevědomě tvoří svůj svět a která řídí jejich život. A dovést je k tomu pochopení, že se s tím dá něco dělat, že se s tím nemusíme identifikovat, že toho nemusíme být obětí. To mě připadá, jakože vyžaduje strašně moc času, ale že taky svým způsobem, bavili jsme se tady předtím o tom, že jsem si říkal, proč vlastně, jako když říká si, že jsi měl třeba depresi a já mám třeba schizofrenii, jak je možný, že vlastně se necítím nějak méně cený oproti lidem, kteří si tímhle vůbec jako neprošli, co teda oni v tom životě dělají, když mají tolik, řekněme, sil, nemuseli dělat ty chyby a ty jsi mi říkala, že nějak v tom smyslu, že všichni jsou nějak zraněný. Vidíš to tak, že hodně lidí, že se málo kdy najde někdo, kdo by neprošel něčím? Nebo přece nemůžou být všichni traumatizovaní zase na druhou stranu? Ne, já jsem daleka toho tvrdit, že jsou všichni traumatizovaní. To trauma je proces, kdy se teda skutečně odpojíme a ono to potom omezuje naši schopnost reagovat na to, co se děje kolem nás, naši schopnost být přítomný v přítomném okamžiku. Ale skoro každý má nějaký zranění. Skoro každý prožíval dětství nějakou bolest a vytvářel si nějaký adaptace a coping mechanisms, mechanismy na zvládání toho. A to je to, co potom, čemu říkáme osobnost a osobnostní rysy, povaha. A nebo jsou to ty patologie, ty psychiatrické diagnózy. Ale všechno se dá vystopovat do toho dětství. Vůbec netvrdím, že tam vždycky muselo být trauma. Ale než to začneme odhalovat, tak žijeme víceméně nevědomé životy. A obvinujeme sebe nebo obvinujeme z druhý z toho, co se nám v životě děje. Vlastně nepřijímáme 100% zodpovědnost za to, co se nám děje, v nás děje. Mně u toho napadlo, že vlastně určitý mechanismy, nevím, který
třeba takhle vzniknou, jsou i jako potom třeba tu západní společnosti nějak jakoby vnímaný, jako že jsou normální, ne? Není to tak? Přesně tak. Já jsem, když jsem se připravovala na tenhle rozhovor, tak jsem včera zhlídla zase několik videí s Gáborem Maté, který jsou v rámci toho výcviku výukový materiály. A on to tam přesně říká. Spoustu těch osobnostních rysů, povahy, to, co považujeme za takzvaně normální, jakoby nevnímáme, že by to tak nemuselo být, a některý dokonce glorifikujeme, oslavujeme. A ty lidi, kteří třeba svoje trauma přetransformovali ve workaholismus, nezdolnou touhu pomoci, po majetku, po kontrole, vlastně volíme do politických funkcí. Mm-hmm. Tak to je hodně zajímavý. Tak to mi odpovídáš i trošku na tu otázku, proč se teď nenajde v té elitě nikdo jakoby, koho já bych nějak jako obdivoval, no, jako musím říct, že si tam těžko vybírám při té příležitosti těch současných voleb. My jsme ještě, myslím, nemluvili úplně o té centrální metafoře, nebo jsme ji aspoň nejmenovali zraněného léčitele. To je metafora jakoby podobná nějakému asi jako šamanskému nebo takovému. Nevím, já ji neznám vlastně. Myslím, že jsme, promiň, no, říkám to špatně, víš? Ne, neříkáš to vůbec špatně. Prosím tě, jedna z věcí, které jsem si ve svém osobnostním růstu a duchovním vývoji uvědomila, je, že fakt nemá smysl nálepkovat, že je něco špatně, že je něco správně. Ani v terapeutickém přístupu Gábora Maté není špatně nebo správně. Mm. Já bych do toho jenom šamany netahala, aby to nezavádělo se jenom nějakým jedním směrem. Zraněný léčitel. Zase skoro všichni jsme zraněný léčitelé. Jenom si toho jsme víc nebo míň vědomí. Čím víc jsem si toho vědomá, tím je to lepší. Asi pro mě i pro toho klienta. Hlavně pro toho klienta. Já vlastně potřebuju, abych byla dobrá terapeutka, chápat, co se stalo v mém životě a na tom pochopit ty mechanismy, tu dynamiku, která vytváří osobnost. To, čemu potom v dospělosti říkáme osobnost. Která vytváří ty adaptace, ty mechanismy, kterým potom říkáme duševní poruchy, nemoci. To neznamená, že si myslím, že já to mám stejně, že všichni klienti to mají stejně jako já. A to je vlastně první level soucitu pro mě, když jsme u soucitního dotazování. Žádným od začátku tomu klientovi věřím to, co mi říká o tom, co prožívá. Nespochybňuju jeho utrpení, jeho problémy, jeho emoce. Vnímám, že někomu se vede špatně, že něco špatného prožívá, nespochybňuju to. Pro mě je to hrozně důležitý, protože to je přesně to, co mi vlastně v dětství bylo upřený. Takovým způsobem mi nebyla zrcadlena moje hodnota a nebyly validovány moje pocity, že jsem sama sebe úplně popřela. Vůbec jsem si je nedovolila mít. Vlastně vzniklo tam niterní přesvědčení, jsem hroznej, nemístnej, nepatřičný člověk, jsem na obtíž. A s tímhle niterným přesvědčením jsem žila většinu svého života. A nebyl žádný soucit, natož empatie. A druhý level soucitu podle Gábora Maté je soucit pochopení. Aby člověk pochopil, co se stalo. To je zajímavé. Co se stalo v dětství,
proč to mám, jak to teďkon mám. Ale pak je tady další level soucitu, soucit možnosti, compassion of possibility. Takže takový jako možnosti, potenciálu k tomu, že můžu projít nějakou změnou, dá se s tím něco dělat, nejsem obětí toho. Nikoho neobvinujeme, nehledáme viníky, když se vracíme do toho dětství a odhalujeme, co se dělo. Naopak vlastně zjišťujeme, já jsem si vytvořil takovouhle strategii přežití, já jsem si vytvořil tyhle adaptace, tyhle coping mechanisms, teď je z toho schizofrenie, deprese, panický záchvaty, závislost. Závist. Závist, přesně tak. Ale dá se s tím něco dělat. A pak je tady poslední level soucitu a to je soucit pravdy. Tak tomu říká Gábor Maté. No a ta pravda, to je ta pravda o tom, co se dělo a nestačí jenom intelektuální pochopení toho, co se dělo. Tu pravdu je potřeba prožít na úrovni emocí. To je a těžký. To je to, co s těma klientama dělám v té terapii. Někdy paradoxně, víš, jakože, že oni už to vědějí, ale ještě to... Vlastně zpracovávat, otvírat, dovolit si prožít, dovolit si cítit ty potlačené emoce z toho dětství. A je to vlastně asi docela, to slyším třeba zvlášť ten druhý krok, jako hodně systematickou činnost, že vlastně cítíš určitou zvědavost, co ten člověk teda prožil, proč se třeba někde obrnil a chová se určitým způsobem, jako co k tomu vedlo. A pak by mě zajímalo vlastně, jestli tohle je jako taková cesta zpátky až někam k nějakému uvědomění a pak se teda ještě k tomu přidá nějaká jako svoboda, teda teď konečně žít svůj život, nebo já nevím, víš, jako, že si to představuji, že to je takový, jak jsi říkal, že on má to true genuine self prostě uvnitř, takže prostě se zbavuješ ty slupky těch nánosů, nebo... Jo, to je taky metafora, která se dá pro to použít. A děje se, vlastně ten terapeutický přístup není moc systematický. Ono tohleto dotýkání se těch potlačených emocí a prožívání té bolesti, to se děje už v tom procesu, už vlastně od prvního, druhého sezení já vedu klienty k tomu, aby si všímali toho, co se v nich děje na úrovni pocitů, emocí, fyzických vjemů. Když to nedokážou pojmenovat, stačí říct horko, zima, mravenčení, napětí, tíha, stažení, knedlík v krku. A hned jim říkám, OK, buďte s tím chvilku. Dejte tomu pozornost. Udělejte tomu prostor. A jenom to pozorujte. Soucitně. Zase ten soucit. Buďte k tomu soucitní, je to v pořádku, je to tam z nějakého důvodu. A vlastně takhle, jak člověk si dovolí prožívat a pocítit to, co potlačil jako malej, tak už se osvobozuje. Takže od prvního, druhého sezení už pomalinku vlastně se otvírá do toho potenciálu, do toho možnosti vlastně vnímat, vidět věci jinak. To jako mě tam přijde zajímavý, jako, co se pak objeví, protože někdy ty strachy třeba, co ty lidi měli, mohly být i třeba strachy z něčeho negativního, typu, já nevím, kdybych byl sám sebou, byl bych vrah, třeba, říkám jenom. Jako. Tak jako, jak to pak vlastně, když si ten člověk dovolí jako být sám sebou, zjistí, že třeba to není tak vážný, nebo jak se tohle to děje, jakoby, kdy ten člověk pozná, že je v kontaktu se sebou a jak to pozná? Nebo jestli to máš u sebe nějak vyzkoušený? To je právě ta zkušenost, která je slovy nepředstavná. To prostě najednou člověk ví. Jo. Zase si můžu dovolit ještě znovu citovat Gábora Maté, tak on říká,
Já s tím naprosto souhlasím, že my lidi jsme ve své podstatě naprosto, my jsme dobrý, my chceme spolupracovat, my chceme žít v hezkých vztazích a neubližovat druhým. Takže když je tam strach, že budu špatným člověkem, tak to je vlastně to zase tendence jako sebe obvinovat se, vidět se jako hrozný příšerný člověk. A z toho já toho klienta tak jako průběžně vlastně jenom vytahuju, upozorňuju ho na to, jako ven z té negativity, ven z toho sebeobvinování. Přemýšlím ještě, jestli si jako opustila teda ten svět, ve kterém jsme zakotvený, jakoby svět takového toho, ty péče o duševní zdraví a jakoby, já nevím, třeba medikace, navštěvování těch lékařů, který prostě tě vidí jako spíš jako, jako, neříkám, nechci je pomlouvat, ale někdy se může stát, že má lékař velmi málo času na člověka a vidí ho spíš jako ten konkrétní problém, spíš než jako bytost. Já jsem ten svět samozřejmě úplně neopustila, to úplně nejde. Já se ti přiznám k něčemu, když jsem, po té, co jsem pořádala tu velikou akci s Gáborem Maté loni v květnu, tak to vypětí bylo takový a vlastně ten v průběhu těch příprav, ten potlačovaný strach z toho, že to bude průser, byl takovej, že potom, když ta událost proběhla, bylo to vlastně v zásadě v pořádku, nikdo se na mě nezlobil, tak ale stejně můj organismus, naskočil mu ten starý podvědomý vzorec a já jsem šla do toho jakoby zamrznutí, hrůzy a asi po týdnu jsem upadla do slušné deprese. Pár dní to byla taková ta nejhlubší deprese, kdy člověk jako má pocit, že nejde žít. Ne, že bych si šála na život, jasně, ale ten, kdo ví, o čem mluvím, tak ví, o čem mluvím. A pak jsem celý léto, až možná do nějakého září, byla takovým jako mírným, depresivním, melancholickým útlumu paralýze. A šla jsem se svým starým dobrým panem psychiatrem. Nechala jsem si znovu předepsat antidepresiva. A jak říká Gábor, prostě můj mozek se vrátil do fyziologie, do fyziologického stavu malé holčičky. A to se prostě nám, co to máme takhle silný, občas stane. A jenom k tomu musíme být soucitný. Teda nemusíme, nemusíme nic, ale můžeme k tomu být soucitný. Takže já jsem celý léto opečovávala tu malou holčičku, která zase upadla do toho pocitu, že je na obtíž, že je příšerná, že vlastně nemá být a že si zaslouží nějakou totální anihilaci. A soucitě jsem s ní byla, pak už to na podzim zase bylo lepší. A teď už to zase fajn. Super. Já myslím, že ta akce vlastně v květnová s Gáborem Maté byla pro hodně z nás. Jakoby já jsem s ním měl dělat rozhovor, co se i stalo ve studiu a bylo to obrovský vypětí, pro mě strašný strach a pak, když jsem seděl potom na té přednášce, v něm málem praskly plíce, tak jsem musel utíct. Jo, a vím, že víc lidí to tam nějak jako, kdo to měl nějak trošku na starost, takže to bylo, byla to fakt velká věc zase, co se povedlo, ale člověk to někdy trošku odnese. No. To, že si tohle zažívala jako dítě, nebo že já jsem něco podobného zažíval jako dítě, je prostě příšerná věc, není to vždycky jen vina těch rodičů, ale je to taková jako sdílená vina lidstva asi, že jo, ale takže je fakt perfektní, že z toho hledáš takhle tu cestu, prostě to je, nebo i nacházíš. Nevím, nějaký třeba poselství, něco, co bys si chtěla říct. K tomu významu utrpení třeba, nebo má to nějaký význam vůbec, jako když člověk takhle se osvobozuje vlastním přičiněním? Je v tom nějaká hodnota, nebo
Nebo je lepší prostě? Já mám pocit, že to je ta ultimátní hodnota, protože pak je to autentický. A že tudy a jenom tudy vede cesta k lepšímu, soucitnějšímu světu, kde se nám bude žít líp. My se toho nedočkáme, generace našich dětí se toho nedočká se ještě, ale třeba za pár století to paradigma toho světa už nebude tak jako hustě vědecko-materialistický a přikloní se znovu k té ztracené jednotě, tomu propojení člověka se sebou, s přírodou, s lidmi kolem sebe. Aby se to tak stalo, na to neexistuje žádný politický recept, žádný aktivistický, politicko-aktivistický hnutí nemůže jako nějakou revolucí, nějakou radikální, nějakým radikálním řešením vyléčit a usměrnit tu naší toxickou kulturu a společnost.